Marťa, čistí Zeusa. Ale lidi, já jsem na něho dneska fakt vyskočila sama. Výjimečně, jo. Ale ani jsem to nerozbíhala. Výjimečně, jo. Jsem mi řekla, že si chce jet, takže já se sedne na něho. Jo, jestli mi tam bylo komenty, že to dělám obráceně, tak se nedivte. Sedím na tom koni, takže to nepůjde teď tak. Já jsem jako sterňák. Takový mírný zatáčení. Marťo, hrbíš se na tom koni, to je strašný. Hele, poprvý v dědině. Jo, bez sedla, bez helmy, bez uzdečky, bez dvou dětí. Ale sklo nemá. Nikdo mě nebude, kdo by trát. Tak je to těžký, že tlačit tohle vosla? Ne, to by to nebe. Dej, pojď. Je mi radost. Auto!